Vážení přátelé, já vás vítám. Je to šokující, ale u multiplayerového zápasu s E Pro Evolution Soccer 2020. Já vím. 3 měsíce, možná i díl jsem to nehrál, možná 4 měsíce. Samozřejmě nebyl bych to já, abych to prostě nezaplašil do multiplayeru a řekl si ps, mě to nezajímá, jdem hrát. Ale zase na druhou stranu jsem si přečetl na internetu ovládání. Ale ne, říkal jsem si, že hele, když teďka všichni sedíme doma a v podstatě nemáme moc co dělat, tak bychom mohli to trošku vyplnit. Na Old Trafford hrajeme Barcelona versus Liverpool. Já jsem si vybral Liverpool. A ku podivu on přijal nabídku. Jo, oni psali. Dobře. Já jsem vybral Liverpool, protože jsem si říkal Anglie, protože minule jsem šel za Francii, ale samozřejmě budu se snažit jít za více těch klubů. Tak to bylo trapný z mé strany. Je! Dobrý blok, dobrý blok. A minimálně zač... Faul! Ty mrcho, jedna modrá v tomto případě. Asi mě vydrtí. Ani nevím, jak se... What the fuck? Ani nevím, jak se ten kluk jmenuje. Lol, do zadku. No tak, ale musíš se trošku pohnout, kámo. Protože mám míč, taky já. Takže já mám opačně ovládání, to je dobrý vědět. To je dobrý vědět, já mám opačně ovládání. Já jsem si teď myslel, že na internetu jsem četl, že Bčko je právě střela pro moje nas... Pro moje nastavení, já koukám, že to je Xko. To je dobrý vědět, takže Luis Suárez nám srovná velice nepříjemně brzo. Ale to nevadí. Tak to bylo špatný. To bylo špatný, to byl špatný pas. Ale spíš mě potěšilo, že jsem dal tu branku. To mě potěšilo, to, že on srovnal, jako to se dalo čekat. Ale důležitý pro mě teď je, že to není 0-1. Jsem spíš chtěl nahoru. No, dobře, beru, OK. Počkat. Tak to byl fail. Ty si necháš dát jesle? To snad nemyslíš vážně. Uh-oh. Dobrý blok, Jířo. Teda ale, já bych čekal, že to brankář chytne a ne, že bude boxovat jako dementík, ale dobrá. Nevadí samozřejmě, nevadí, nevadí, Jiřo. Hraješ to po 4 a měsících, možná půl roku, nevím. No, co jsme čekali? Zase ten chuligán Suárez. Co to za nikoho jiného neumíš? Dobře, Jiřo, pojď. Ježiš, to bude klepec. Už se taky vezme Barcelonu, víš co? Ale já ho nekritizuju. Ejo, já jsem zapomněl, X je střela, ne centr. Jiřino, ty hlupáku. Oh-oh. Takže další branka. Docela dlouho, přiznám se, docela šíleně dlouho mi to hledalo soupeře. Až jsem se skoro vyděsil, že už to nikdo nehraje, je na těch počítačích, trošku je to... Nebo možná hrajou My Club, no, to je taky možný. Což, ty bro, hele, Ultimate...
tým, proč jste nehlavičkovali pro boha? Faul, zase bych si dovolil říct, no dobře. Tak to jsem čekal na druhou stranu. Ne, vážně, teď mě zajímá, co ten brankář dělal. OK. Tak já bych se hádal, že jako to viděl. A nebo má zase to, vole, odsud mozku. To je naivní přidávka. Offside, bych řekl. Pět střídání. No dobře, je to přátelák, beru. Tak on to zpracuje, ty vole. To se trošku. Dobře, teďka dobrý zákrok. Teď dobrý zákrok, beru. Možná měl jsem ale vyběhnout. To nebyl? Já bych přísahal, že se toho... No dobře. Ale měl jsem s ní vyběhnout, uznávám. To nebylo dobré. Jířo. Zaseknout. Dobře. Nahoru. Kusy a... No, penalta! OK. To nedám. Tak to je hodně smutný. Já dám tyč. Já dám tyčku, ty brďo. No. Tak jo, no. Takže Jiřo, X-ko je prostě střelba, jo? Tvůj klasický problém. Nepamatuj si to, ale to bylo hodně smutný. No, ona už jenom ta samotná penalta byla jako smutná. Nice. Tak ten byl špatný. Dobře. Fuck. Tak ten tě udělal dobře, ale. Fuck. Já neumím. Kurdeš. Jsem posral. No tak aspoň, že to byl Griezmann. Antoine. Jo, to je rozhodčí. Ne, není, ty vole. Vlastně jo, rozhodčí je modrej, co dělám. Kluci. Ech jo. Počkej, jak se to měnilo? Jo, vlastně. Tohle já neumím. Oh shit. Dobře. Chválím tě. Možná kdybys místo boxování to chytil, chybu neudělal.
chybu neuděláš. A on to s tím počítal, to viděl. OK. Ježiš, to byla trapná střela. To byla hodně trapná střela. Ale vzpomínáte si, jak jsem vedl? Jo, já taky. Tak ale taky jsi to mohl. Předpokládám, že Barcelona je ten... Shit. Vyběhni! Dobře! Kdyby si to vyboxoval do vlastní brány, tak já končím. Tak já se odpojuju normálně. Když jsem to viděl. To je asi moje nulová obrana, že? Bo přes balón, ty kreté. Vogo? Musí se mnou dělat, co chce. Shit. Trošku to uskliníme. Dobře. Dobře. Golmane, no, výborně. Proč tam? To jsi mohl nechat, teď mám balón. No dobře, no. Já si bych taky mohl střídat, že? Třeba. Tohle není dobrý nápad. Sekni to. Tak ale bojuj o ten míč. Hraj za Liverpool. Ale jo, no tak nechám ti to, no. Uznávám, přece jenom to hraješ asi líp, víc než já. Ty vole, 6-1. Chudáci fanoušci Liverpoolu. Hlavně má lepší obranu než já. Tohle už se ani zveřejňovat nechce moc. Proč ten se zastavil, nerozumím. Ale no tak, ježiš, to bylo... Jo. Já jsem si myslel, že neprojdu, proto jsem nestřílel. Ale mohl jsem jít dál. Ole, prosím tě. Je. Yeah. Má pár doteků. Bože můj. No ještě, že tak. Já jsem myslel. Ty vole, on ještě... Jasně. Ach jo. No nic, no. To nebylo nejlepší.
No, tak asi určitě zaslouženě. Ty vole, 8-1. To je trošku jiný level než já, co? Uznávám. Ne, že by mě to namotivovalo k dalšímu zápasu teda.